Česká liga, Resident Sleeper, děláš si ze mě prd. Jakože jasně, lolko na Worlds je fajn a tak, ale nikdy neuvidíš 30 killů za 10 minut, jenom v české lize? Naopak, česká liga rozhodně není Resident Sleeper, jestli česká liga něco není, tak je to Resident Sleeper. Jo, můžeme tam pochybovat možná o nějakých makrokvalitách a tak dále, ale rozhodně to není Resident Sleeper. Tam se všichni řežou, vole, všim, veškerým kuchyňským nábytkem, který najdou po hlavě, jako. No, náhodou je to jako super fun. Je to takovej LPL styl až na to, že jak kdyby v Čečensku, no. Já jsem Lesapán. Komentátoři jsou tam super, souhlasím, ale jenom ti s vlasama. Ti ostatní jsou takový, takový bez vlasů, nevím. Don't play jungle. On mi píše, ať nehraju jungle, co ti myslí? Jakože, I don't play jungle. Aha, to nechápu. Tak tomu dám report za rasismus. Hele, můj champion pool v jungli Bambi, jednoznačně rozhodně Bambi. A teď se rychle podívám na tutoriál. Co to hraješ? Ticho. A tak speedruna, jo, na clear jungle, že jo. Líbí se mi, jaký máte mezi sebou vztah, myslím komunikace a synchronizace. Jo, my se vzájemně tak jako doplňujem. Já dělám bordel, ona uklízí, já jim, ona vaří a tak. Jakože funguje nám to fakt dobře. Hele, když jsme jako hrem spolu, budeš chodit na bot, nebo na něj sereš? Řekni mi pravdu, prosím. Já, podle toho, jak budete mít nastavenou linku, protože já velmi, jak kdyby jsem ducha přítomný v té džungli, že jo, a se budu hrozně soustředit na ten line management druhých. Já si honím vocas, Štěpánko. Takže full clear, říkáte. Inu dobrá. Budu vám věřit, kamarádi. Zkusíme. Bere oba dva kraby. Dva kraby, ale my máme killa. Děláme se, jestli to vyčistil taky celý. Dáme mu tady vardu a jdeme do recallu. A nebudu mít co farmit, protože mi vezme i Grompa teda trouba jeden, ale tak s tím nic neudělám, že jo? Dobrý, on mi to nevyžral. Tak já zatím budu power farmit a pak zase dám full clear a gank, tentokrát asi na bot. I když ještě uvidím, protože na topu jsme spálili oba dva summoner spily. Víme, co bude víc warp. Si až budeš mít šestku, tak dojdi. Snipe semínkem! Tak teď máme flash, dobrý, pěkný. Takovej kamšot dostal. Dvanáctý měsíční Rýsa? Jin nemá flash. Tady pušnu. Hraj na draky, prosím. I'm trying, ale prostě náš topaz to vyloženě randouní, jako to je hrozný. Já tam sice po něm sbírám ty killy, ale on to vyloženě se bíhá, jako ten Jax, to je. A vyklíruju bot side, zkusím vzít draka, protože budu mít flash. I když počkej, teď minutu budeme jenom koukat draka, po minutě ganknu bot, budu mít účko. A pak se berem draka na to, jo? A obětuju red buff, oni mi budou junglet, i když vy už engageujete, když nemáte šestky a oni jo, to je docela divný, ale budiš. Třeba to vyjde. Skvělý, pojedu zase full clear. Jsem posral, jsem netrefil tři spely. Hele, jedno musím uznat Riotu. Ti noví čempové, ať už jsou to jakýkoliv sračky častokrát, tak jsou fakt zábavní. Jakože je to fakt zábava to hrát. Máš na botu dive, běžím, ale i s Alistarem. Tu splešnou, kde si máš, klidně. Jsme víc udělat nemohli, promiň. Jsem neměl lůčko. Ale to bylo warp, máme shutdown, že jo. Ten Yasuo je big! Přímo mezi oči.
Star zahrál dobře. I ten Jozífek, pěkný, pěkný. Mám Haralda. Nemám lůčka, opatrně. Já mu pomůžu. No tady máš Heralda. Akorát jsem ho měl kástit přes zeď, aby to potankoval. Já jsem trouba, kdybych to kástil hned, tak jsme ho mohli zachránit. Umí, pěkný, umí. Hehe, nechtěl dát asi na ty přední. What the... Okay. Ne, pane! No, ježišmarja, jsem se miskliknul. Mám lůčko za tři. Dobrý, on umře na dotku. Tyba, ještě jsem ti měl zkusit hodit do toho semínko. To jsem tě možná mohl zachránit, kam šel ten, sorry. Já jsem vždycky viděl jenom tyhle itemy a pak mám pocit, že je to úplně jedno. Ale jako vzhledem k tomu, že mají hrozně moc AP damage, tak bych se klidně nebál koupit jako Deadman's Plate jenom proti Jinovi potom. A teďka třeba Force of Nature, že jo? Že to dává taky movement speed. Oh! Kousek vedle. Mi to zahnulo, vole, nějak to Ečko. Riftmaker je lepší, si myslím. Tak to si myslíš hodně špatně teda. GG. Jako proč bys na čempiona, který z Liandris získává absolutně v téhle videohře úplně nejvíc, proč bys boha jeho nekupoval tu Liandry? Jakýkoliv jiný item na Liliu je chyba, prostě ona scaluje z té Liandry nejvíc z Demonic Embrace a Liandry. Proto je Lilia tak silná teďka, že jo? Jenom kvůli těm dvou itemům, kvůli ničemu jinému. Ale kosmík je větší zábava, pravda. Byla docela clean game se mi povedla. Moc damage jsem nedal, míň jak Štěpánka ještě koukám. Ale tak ono to nebylo moc ani o mě, ani o ní, že jo? Josef to dost pokrájel a ten Jax jenom ranoval, takže tam to bylo whatever. Čau!